Vážení televizní diváci, vítám vás v novém roce u dalšího vydání Kobeřických minut. Naši seniori neváhali ani mezi svátky a vydali se na pochod pro zdraví do Štěpánkovic. Členové klubu seniorů v Kobeřicích se rozloučili s rokem 2016 již tradičním předsilvestrovským pochodem, který se uskutečnil ve středu 28. prosince. Za příznivého zimního počasí vyrazilo 16 seniorů na pochod do Štěpánkovic, dále přes Svobodu k vodojemu a zpět do Kobeřic. Pohyb přišel po vydatném vánočním hodování všem přítomným turistům vhod a o to víc jim pak zachutnal připravený guláš v místním pohostinství, kde společnou akci zakončili. Na svůj tradiční předsilvestrovský pochod se vydali také obyvatelé ulice Vrbová. Na konci roku 2016 připravil spolek FSC Rosochač Kobeřice pro své spoluobčany dvě tradiční akce. První akcí byl Rosochačský pochod, který se uskutečnil ve středu 28. prosince a celkem se ho zúčastnilo 30 účastníků. Kromě procházky zimní krajinou byl pochod obohacen také o prohlídku v Blatickém skanzénu, kde byla možnost prohlédnout si, jak na začátku 20. století vypadalo vesnické obydlí. Pochod byl již tradičně zakončen společnou večeří u Petra. Na Silvestra se občané Rosochače scházejí tradičně již dopoledne na silvestrovském svařáku. Tato akce je velmi oblíbená, jde hlavně o setkání sousedů a přátel u dobrého jídla a pití. Letos byl zajištěn svařák, oběd v podobě guláše, trampského cigára či špekáčku. Každý kolemjdoucí byl Rosochači vítán. Celkem se sešlo přibližně asi 70 sousedů. FSC Rosochač Kobeřice děkuje všem občanům Kobeřic za příjem projevenou v roce 2016. Do nového roku přeje všechno nejlepší a těší se na další setkání s vámi u další akce pořádané Rosochačem. A na závěr těchto Kobeřických minut jsme pro vás připravili další díl seriálu Naše ulice. Tentokrát se s kamerou vydáme na ulici Hlučínskou.
Kobeřické minuty končí. Já vám všem děkuji za pozornost a těším se na vás příště. Na shledanou.